areálu Vysočina Arény samozřejmě převažují české vlajky, ale do Nového Města vážilo cestu i mnoho fanoušků ze zahraničí. Někteří urazili tisíce kilometrů. Přijeli jsme z Östersundu, z Jämtlandu, z centra biatlonu ve Švédsku. Už 7 let tam dobrovolničím při světovém poháru a mistrovství světa. Každý den a každou noc pomáhám s přípravou tratí. Šampionát v Novém Městě je skvěle zorganizován. Jen musíme hodně pochodovat. V Östersundu je všechno poblíž. Tady chvíli trvá, než se někam dostaneme. Jednou z nejzajímavějších skupinek je soubor norských bubenic z města Bode v originálním oblečení inspirovaným touto skandinávskou zemí. Hrajeme v Norsku na bubny. Naše šéfka se kdysi byla podívat se svým manželem na mistrovství světa v biatlonu a říkala, že je to pro nás ideální akce. Jezdíme od roku 2014, takže letos slavíme 10leté výročí. V Novém Městě by mohlo být trochu lepší počasí, ale moc se nám to líbí. Je to perfektní.